Nazdar bazar, čau, vítám vás u dalšího dílu FAK, často kladené dotazy. Tentokrát se mě ptal Tonda, a.k.a. MC Tonska, na rap game. No, takže si probereme nějak osobně, obecně a osobně rap game, co to pro mě znamená. Zrovna jsem nahrál asi 11 věcí, takže jsem trošku vyřvaný, trošku unavený. Takže doufám, že to nějak půjde, ale zase jsem takový rozkecanej, tak snad jo. Hele, rap game, to je takový obecný. Je to takový trošku abstraktní pojem. V podstatě dá říct, že těch rap gameů je několik úrovní. Máte americkou rap game, globální rap game, českou rap game, slovenskou rap game. Dá se říct, že by k tomu protichudný slůvko bylo scéna. Ale ono to není jako třeba punková scéna. Ta rap game je velice specifická, protože samozřejmě sama o sobě ví a samu sebe vnímá a je to takový přesně ve stylu hry, v tom smyslu, že vy do toho rapu vstoupíte, jste ve hře, máte nějaký pravidla daný, nebo můžete cheatovat a dáte si nějaký jméno a jedete, hrajete v tom virtuálním světě rapovým. Takže pro mě je hra do velký míry single player. Já jsem hodně solista. V rámci nějaký hry všechno si dělám sám, vždycky jsem to všechno dělal sám. A kdykoliv jsem zapnul ten multiplayer a trošku jsem nakouknul do té velký skutečný český rap game, tak se mi tam nelíbilo, ale jsem se stáhl. Ale mám takovou představu, o čem to je. Hele, bejt rapperem v Česku dnes je zcela něco jiného, než bejt rapperem v Česku před 10 nebo 15 nebo 20 lety. Já lituju toho akorát, že když jsem začal ve svých 13, že jsem to neudělal tak jako mnozí jiní, kteří to udělali líp. Třeba týpek, se kterým jsem začínal, Viktor Sheen a tak dále, jo. Jsme byli na nějaký jedný úrovni a pak samozřejmě teďka já furt smrdím v undergroundu, byť nějakým způsobem vědomně a dobrovolně. Ale rozhodně bych tu svůj game odstartoval líp, věnoval bych se víc technické stránce věci, produkci, učil bych se líp míchat, mít lepší zvuk, nakoupit si gear, dělat to svědomitějc, dělat líp jako marketing. Tady ty věci, které sice jsou teď mnohem důležitější, než byly dřív, ale dřív byly taky důležitý. A právě ty, co se to tehdy naučili, tak dneska sklízejí ovoce. Já jsem se vždycky soustředil jen na ty beaty, rapy, texty a drtil jsem to. Udělal jsem 5000 věcí. Dneska zase umím věci, které neumí nikdo jiný tady. A tím nemyslím nějaký double timey, píčoviny, jakoby technický, ale prostě jsem na kreativní úrovni, na který tady nikdo zákonitě nemůže být, protože nikdo neodrepoval to, co já. Což ale nemusím vysvětlovat, pokud jste mý posluchači, pokud ne, tak nevím, co teď děláte. Jo, takže v tomhle bych to vedl jinak, takže pro mě je rap game to, že já jsem dneska v undergroundu, v takovým tom úplným. Kdy jsem ale zase free, no. Takže pro mě je to v tomhle easy. Ale mohlo to být v něčem jiném, no. A jinak v dnešní době samozřejmě, když každý druhý děcko rapuje, dneska jsou takové věci, které, jak se říká, rap je asi na sedmém místě. Jo. Musíte být nějaká osobnost, musíte mít nějaký schéma, nějakou šablonu a nějakou tvář. To znamená, že strašně důležitý jsou hadry, šperky, tetování, takový ten zevnějšek. A pak je strašně samozřejmě důležitý, abyste měli skvělý zvuk, aby tam byl autotune, aby to splňovalo. Ta hudba by zněla tak nějak jako podobně jako ostatní, jako je to tak. Zase tak to nesleduju, ale samozřejmě dneska hrát tu rap game už
o něčem jiným. Vy do toho vstupujete už do rozvětvený, hotový, jako multiplayerový game a musíte se rychle chytit a přizpůsobit. Někdo na to je, já, pro mě už je to úplně jiný pole, jako. Já si hraju svoji soličkovou game. A je to tak. Samozřejmě mě stav game jako sere. Já jsem asi už zakonzervovaný ve svým smrádečku, kde je mi jako svým způsobem dobře. A necítím, že bych měl jakoukoliv šanci se dostat do té velký game. Ani se necítím chtěně, buď jako z pohledu posluchačů nebo z pohledu mých kolegů, raperů a producentů, který z větší části mají respekt, jenom pokud jakoby, jo, zase pokud hrajete v Česku rap game, musíte s těma lidma, musíte s velký vít, musíte chodit na ty akce s nima, musíte felit v backstagech, musíte všichni společně felit, anebo fetovat, anebo prostě tvořit společnou muziku a tak dále. Já, jak někdo říkal, žiju tady v Olomouci se svou ženou s kocourem a jsem úplně mimo. Jsem tady zapadlej, dělám si svoji hudbu, to je to, co mě zajímá. A tu game nehraju, takže nic samozřejmě nemůžu vyhrát, takže jsem jako prohrál v podstatě. Ale každý ví, že tam tak nějak jsem a že ty mý hodnoty, ten můj level je strašně velký, ale nefelím s těma jinýma lidma, co mají strašně velký ty levely. Oni by asi nechtěli felit se mnou. Jo, takže je to takovýhle prostě, když bych to tak řekl. Seru na český rap sere na mě. Já dělám talk with rap. Já mám svoji vlastní scénu a vzhledem k tomu, kolik toho vyrábím, kolik toho nahrávám, tak ani nepotřebuji, ani jako mám svoji malou miniaturní scénu pro sebe. A potom to je.